Zdravím všichni nějaký divačky, mé jméno je Gentak a já vás dneska vítám u speciálu za 5000 odběratelů, kde budu jíst těhle 5 nejpálivějších papriček na světě. Ještě na začátek řeknu, že jelikož nechci, aby se mi něco stalo, nebo jestli se mi něco stane, tak už mám zařízený úplně všechno. Takže, když se mi něco stane, cokoliv, ať už prostě skončím kdekoliv, ať už se mi fakt stane cokoliv, třeba i v černí díře nebo kdekoliv prostě, tak jsem se vlastně dohodnul s Vendalim, že jestli se mi něco stane, tak vlastně on si vezme ty soubory z tohohle počítače a sestříhá to von. Takže Vendali, se budoucí Vendali, se na tohle díváš, tak hodně štěstí při stříhání. A jako druhou podporu, jelikož jsem tady doma úplně sám, tak tady mám kámoš na Skypeu, který vy neslyšíte ani ho neslyším, protože nemám sluchátka. Ale on mě tady monitoruje, takže všechno vidí, ale až budu někde v koupelně třeba, nevím, co bych tam dělal, ale třeba tam budu, jednou tam třeba dojdu dneska. Tak tady mám vlastně ještě druhou kameru. O, teďka to tam můžete vidět, o, počkejte to takhle, o. Ale to už ten kámoš neví, takže jenom musí slyšet, proto mám zaplý mikrak a oni právě slyší. A abych to vydržel, tak jsem si tady vzal pár věcí, které jsou vlastně úplně ideální na jezení papričky, poté co jí teda sním, takže tady mám šlehačku, která je hrozně důležitá, úplně nejdůležitější ze všech. Samozřejmě tady mám ještě zmrzlinu, na kterou se podíváme až na konci, až to všechno sníme. A poté tady mám logicky mlíko, aby jsem vůbec to dokázal polknout. Každopádně jsem se ještě našel na jedné stránce takový pár věcí ohledně téhle papričky, takže si to pojďme společně přečíst. V současné době nejpalivější chili paprička na světě. Vítejte na cestě na trůn chili pekla. Oh, palivost až 2 miliony 200 tisíc SHU a 3 vykřičníky zatím, aby jsme sakra viděli, jak to je moc pálivý. No a potom tady mám nějaký blbosti, který fakt číst nechci, protože tohle kdybych měl číst, tak jsme tady až zítra. Ještě se musím pomodlit a jdeme na to. Tady vlastně máme všechny ty papričky, teďka vlastně vidíte dva pohledy, jeden můj, jeden tamhle vlastně. Trošičku si vylepšíme ty papričky, co takhle trošičku šlehačky, co vy na to? No, jakoby, jo, tohle, já jsem geniálnější, pán, nemohu vymyslet. Tu bude sladká chili paprička, jedna z nejpalivějších na světě a bude sladká. No tak tohle nemůže skončit špatně. Každopádně, no super, teďka už to mám od toho, co jsem celý žhavý z toho. Každopádně, aby se to měl lehčí, nebo no doufám, že to bude teda lehčí, se pokusím sníst všechny ty papričky najednou. Protože po jednom bych to sakra nedokázal sníst ani náhodou. A jo, matika mi ještě jde jakože 5 víc než jedna, ale to je jedno prostě. Takže si to zkusím takhle nějak všechno schrábnout. Ježiši, já to nechci jíst. Ty koukněte na to. Koukněte na tu šňáčku, vidíte to? No můj bože, tady to je 5 chili papriček Carolina Reaper. Jo, tohle je ona. Každopádně je to speciál, já jsem si řekl, že prostě ta nejdebilnější věc, kterou bych mohl udělat, když dosáhnu 5000, je prostě když s ním nejpálivější papričku, nebo jednu z nejpálivějších papriček na světě. Jdeme na to. Já to nechci jíst. To je jako kdybyste si dívali, to není smrt, to je jako, no než potom už to možná bude smrt. Jdeme na to. Ah.
trošku ještě okopaný. Já se omlouvám, že nemluvím. A jsem rád, že ještě žiju. Tak jsem tady, snad už nikam nebudu odbíhat, každopádně teďka jsem si smel tu kameru, no ještě tady to jde trošičku vidět, tak můžete vidět, že to je úplně celý od té šlehačky. Celá druhá kamera byla od šlehačky. Nebo no, vlastně byla to šlehačka a potom pozici vlastně ta zmrzlina. Tomlíku musím říct, že mě zachránil asi fakt nejvíc. Každopádně jste viděli, že jsem to nesežral. Nebo nesnědl pro ty z vás, kteří nechcete, aby jsem nějak takhle mluvil. Ale dokázal jsem si dát do pusy a rozžvejkat na malý kousičky jedny z nejpálivějších papriček na světě. Jen kvůli tomu, já jsem si řekl, že prostě když jednou dosáhnu 5000 odběratelů, tak udělám tu největší blbost, kterou bych kdy mohl udělat. A musím říct, že tohle byla největší blbost, kterou jsem kdy udělal. Každopádně jsem rád, že vás je už 5000, protože jsem přežil. Vendeli tady to nemusí stříhat. Kamarád, který mě pozoroval, nemusí nikoho volat. Přežil jsem, každopádně už mě bolí ruka, takže se to předáme do levý. Můj bože. Kdyby se to dalo udržet, tak já bych to udržel, ale i ta sama, prostě ten mozek řekl, že prostě už to nejde. Víte, jaká je vtipnější část na tomhle videu? Že nejhnusnější část nebo nejhnusnější věc tohle videa byla ve skutečnosti ta zmrzlina. Protože ta byla hnusná, ještě víc jak ta paprička. Ta paprička byla pálivá. A ta zmrzlina, z tý se mi chtěl nejvíc vracet. Každopádně, když jsem to vyplynul, tak okamžitě, i prostě jsem to měl pořád v té puse, tak mě okamžitě začaly bolet oba dva ušní bubínky. Okamžitě mi začaly těst, ne sliny, to taky. Ale hlavně jako prostě z očí úplně a z nosu a prostě tady ta paprička mi otevřela všechny otvory, které se daly otevřít. Jenom poslední část mě čeká, až dojdu na záchod a budu muset z mý černý díry vylézt to, co jsem tak napůl snědlo. Protože teďka už to cítím, že to je břichu a celkem to pálí. A až to půjde ven, tak to bude pálit taky. Každopádně dámy a pánové, tady to bylo všechno. Dal jsem si do pusy sakra 5 nejpálivějších papriček na světě. Rozžvejkal jsem je, co nejvíce mohl. Spouchnul jsem pár těch blbostí, které tam byly. Pak jsem to musel hned okamžitě vyplynout, protože už se to opravdu nedalo. Každopádně se vám líbilo, jak jsem takový největší blbec a největší magor, že jsem dokázal sakra si dát do pusy něco takovýhleho, tady to přesně, a prostě, o můj bože, v pusy pár desítek sekund, jedna z nejpálivějších papriček na světě. Každopádně, doufám, že se společně uvidíme u dalších videí, a mezi tím placák. Opustí tuhle planetu, ale hned jak se dojdu na záchod. Ta nejpálivější část mě ještě čeká.